Šerife, otevři bránu! Takže máme tu zpět Baziliška, vkroč zpět! Bazilišek je zpátky, v plný svý síle. Hezky. A můžete mě srát. Takže dlouho jsme se neviděli, opět vás tady vítám, tady na západě, kde se dějou velké věci a ještě dít budou. Hezky, takže jsme na stejném místě, kde jsme natáčeli jedničku. Opět se setkáváme za dalných okolností, kde se můžete povšimnout, že jsem nic z toho nezapomněl. Takže... A teď jim ukáž, jak lítáš. Takže... Hezky, pomalu, Snake si. Pomalu, Snake si. Snake si, jdi dál a ukáž tvoje nohy. Nohy, kámo, já mám čísla, ty vole. Tak ukáž čísla. Čísla mám v pytli, vole. Rozjeď čísla. Ty vole, to je nebezpečný tohle. Takže budeme se vidět, jaký ohlasy budou mít na netu tyhle ty sekvenční časy a uvidíme dál. Takže saláma. Pozdrav lidi a řekni jim. Zdravím. To, co cítíš. A jinak to vidím tak, že se musíme smát, protože je zlá doba. A zlá doba si vyžaduje vtipné věci. A teď to ukončí to zranou. Tak a tak, bráško.